To byla teda rána století pomalu. Teda aspoň na mé poměry. Co tady máme? Všechno to tady pobereme. Granát v hubě kostlivce. Tady nic není. Oh, tamhle je parchant. A tam jsou dva parchanti. Si počkáme, až ten jeden přejde a zastřelíme toho vzadu. A tak to... Zas s tím střílením tak slavný nebude. Vezmeme si možná radši dvě pistolky. Tak. Tyhle spletitý chodby mi vždycky dělaly úžasný problémy, protože jsem se v nich tak zamotal, že jsem pak nenašel cestu zpět a bloudil jsem hodně dlouho vždycky, než jsem našel. A jasně, takže budeme skákat a možná se zabijeme, nebo spíš spadneme zase zpátky do vody a budeme muset, hele zlato, a budeme muset jít zase zpátky. Co pak máme, collectibles, máme nějaký ty concept arty, chapter 2, ještě jeden chybí concept art, a teďka se vlastně budeme muset rozběhnout. A zapomněl jsem tam pušku. A to je dobrý, já stejně už nemůžu zjít víc nábojů. Ale tady se jde nahoru, ale co se jde? Jo, tady ta puška. Přilba, to všechno mám už plný. Tady nic není. Jsou tady. Tak jsem si říkal, jestli tady jsou i různý ty tajné chodby. Jak byly ve Wolfensteinovi. Ve starým původním Wolfenstein 3D. To tady asi bude co? Možná kdybych hrál Wolfenstein The New Order, tak bych to věděl. To máme, všechno máme. No. Tady bude nějaký skopčák určitě. Ha! Poslední concept art jsme získali v chapter 2. Výborně. Ten tak náhodou, kdyby jsme chtěli všechno sbírat, což samozřejmě se nestane, protože za tolik času nemám, abych trávil každou hru tím, že budu sbírat všechno možné, co tam je. Nejsem completionist. Všechno mám. To se nedá rozbít. Tady je výtah. A tady už nic není, tady je pistolka. Dobře. A tady jsme byli vlastně. Takže kvůli tomu, že jsme zatřebovali sem, jsme to museli celý obejít těma ohromnýma katakombama, to jsme nemohli přelíst. Cože? To je skvělý. Já, Ježíšmarja, takový namakaný svalovec, největší borec tady pod sluncem a on nedokáže přelíst mříže, jo. Ty bláho. Hello. Au. Guten Tag. Jsem zapomněl, že mám dvě pistole, jsem si chtěl zamířit a... sakra. No dobrý no, tak to jsme se zase hezky. Kam běžím, tyjo? Fuj. Tam nikdo není, tam nestřílej, schovej se, blbou ne. Kde pak ho máme? Tady ho máme. Sakra.
Tak už zemře. Rychle to musíme přeběhnout, protože to byla fakt pitomá pozice na schovávání. To je fakt pitomá pozice tohle, všechno si přebít. Hezky v klidu. Máme granát? Máme granát, ale házíme ho pěkně debilně. Hasicí přístroj. Dobrý. To by mělo být všechno tady. Nahoře teda aspoň. Nebo taky ne. Kde je? Vidí ho někdo. Bude dole. Bude dole parchant někde. Tak. Slyším, a on není dole, on je nahoře. Bláho, kdy tam byl? Jsem fakt slepej. Ježíš, tak už to přeby. Tak. Tady nic není, tady jsou zbraně. Super. Všechny stolky máme. Tady jsme byli. Tady to všechno. Ale hrad. Jo, tudy se lezlo nahoru. A tudy se poleze dolů. To uvidíme, až to tady všechno prozkoumám, protože se mi ještě nikam nechce. Tady je totiž hrozně moc věcí. A tady je nějaký. Ale zase nějaký článek. Muzeum normandské obrany, nebo obrany v Normandii, se otevírá příští týden. No, tak oni to ubránili. Dva roky po neúspěšné spojenecké invazi v Normandii v červnu 1944. Jasně, otevírají muzeum na oslavu toho, jak se ubránili před invazí v Normandii. No to je hezký. Ta válka fakt asi nešla úplně ideálně podle představ. Ježíšmarja, to zase budeme tady slajdovat. Co tam blikalo? Jo, tohle, ale to máme plný, ne? No jasně. A běžím. Jo, dobrý. Tam je sniper. Hele, tady je. Jo. To já jsem přesně potřeboval, díky. Jo. To se hodí. Ještě nějaký sniper? Tady jich bude určitě. Teďka mi to ukáže, jak se tady sniperuje. A jak se vlastně střílí s touhle puškou. Protože jsem ji v podstatě ještě nevyužil. To je klasická, jako ta německá. OK. One more. Co one more? Tady určitě něco mám dělat tam. Čeká, vezmeme si tohle. Tady byla helma. Dobře. Tady nemůžeme, tak jdeme dolů. Zase do katakomb. Jou. Ale to se dá rozbít. To se nedá rozbít. Jo, tam jich je. A vezme si radši. Tamhle. Byl. Sakra. Tak vykoukni. Já ti neublížím, já ti jenom zabiju. Herr Gruber Achtung? Což je? Tak.
Dobře, dobře, počkej, to jsme zase zpátky v tom přístavišti. Jo, to jsme zase zpátky v tom přístavišti. To je zase úplně to samý, tam jsme už byli. Jo, my to musíme asi obejít takhle, musíme otevřít tuhle, tuhle tu krávu velkou asi, co? Aha, to bude možná ono. To bude možná ono. A možná zase poplujeme ve čfunku, tady v tom, ne, nepoplujeme, to už jsme připluli. Hele, počkej, tady něco bylo, co tady bylo? Lékárničky tady byly. My teďka asi budeme muset jít, jo, sem. To máme všechno, to máme všechno. Tak to otevřeme. Co se otevře? A poplujeme ve člunu, nepoplujeme, tam je to rozbitý. Poplaveme? No, asi poplaveme. Hop. Tak jdeme. Tak šup. No ale, jako rychle plav. Já to musím mačkat, a nestačí podržet. Pán to potřebuje mít zmáčknutý. Aha. A. To bude asi lepší to udělat tímhle, co? A nebo to tyčí, to možná bylo lepší udělat. Abych nedělal takový bordel. A my to tady takhle obejdeme, no jo, to je chytrý, to je chytrý. Jo, to jsou takhle dvě věže. My jsme byli tam, tam jsme nebyli přece. Nebo byli? A tak se nám to uložilo, šup, vezeme nahoru. Ups. A tak, tak. A sakra, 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 sakra. Zemři! A tak ne, no. Když nechceš. A nebo můžeš zemřít takhle? A jo, to by taky šlo asi, co? A tady tomu se to nelíbí. Tento chlapec nepřežil. Teda aspoň minimálně jeho noha to nepřežila. Oh, co pak mám? Nová zbraň, Shockhammer. To je na 6C. Oh, jo, to je brokovnice. Akorát mám jenom 9 nábojů, tak to asi moc nebudeme používat. To by bylo... Oh, to je automatická brokovnice. A... Ježišmarja. Tak jo. Tak jo. Ještě někdo? Ty těžký... tam jsem zabil někoho. Ty těžký vojáci jsou teda... docela hardcore, abych pravdu řekl. Může mi někdo říct, co tady dělal? Tam se nedá jít. Tady byl schovaný celou dobu, ho tam zavřeli. Asi si hráli na schovku s kopčáci. A teď jsem jim to tady překazil, no tak... Já ti dám pozicion, že se z toho picneš. Ale, lékárnička. No a vidíš to. Pozicion ti bylo k hovnu. Au. To bude možná lepší řešit granátama rovnou. Sežerou těch nábojů strašně moc. Jen si pár chanti. Hele, ještě se vrátíme. Ještě se vrátíme, protože tady samozřejmě něco je. Tady už nic není. A... To je všechno asi, co? Ne, není to všechno, protože tady jsme samozřejmě něco minuli. Minuli jsme mapu západní věže. A minuli jsme zlato. Ty bláho. Jsme toho minuli teda. Teď jako kolik jsem toho musel minout předtím, že jo? To bylo věcí. A helma. Co je? Jsem to asi vzal už. Tady jsem byl, ne? To byl, ale tady se to nedalo nějak otevřít. Hurá! Tak jsme... Aha, takže jsme se dostali už konečně... Už máme plný zase.
A co teďka ta brokovnice? Jo. Takže ji můžeme mít dvakrát. To asi hnedka na někom vyzkoušíme. Takže vždycky za těma obrazama se něco skrývalo. V té původní hře, ale tady asi takový hezký obraz a jeho do takový jako chodby, kde teda nikdo zřejmě moc nechodí. Těžko říct. A tady nažerte se. A tak jo, dobře. Já mám takový pocit, že už jsem ho zranil hodně. To je hnedka pryč ty z... Ale víte co? Au! Oni mají taky granáty. Kdo by to byl řekl, že oni budou mít taky granáty? No dobře. To bylo úplně vedle. To už byl zásah. Co pak se tady schováváš, Hanci? To už by mohlo být všechno, ne? No, hudba stále hraje. Tak to asi úplně všechno ještě nebude. Pobereme, co se dá. Tady se... Že... Ježiš, v tom je to. V tom je zbroj. Já jsem si říkal, že by tam mohlo být něco schovaného. Tak, všechno si vezmeme, protože... Jo, ale hlavně, všechno si přebijeme. Tak. Brokárnu si taky přebijeme. Dobrý. Tak snad... Hele, granát na ty bláho. Tady je věcí. To by jenom neřekl, kolik je tady věcí. No, tak jdem na to.